Ahoj kačeři, já vás vítám u našeho dalšího dílu o typech keší a dneska se podíváme na Art Cache. Já se už dopředu musím, nebo dopředu už jsem to řekl, musím omluvit za to, jakým způsobem jsem to vyslovil, protože ten anglický název mi láme jazyk a já bych to anglicky to říkám ještě hůř než mojí ostatní angličtinu, takže se omlouvám. V češtině existují alternativy, jak si to Češi počištili, a to je Earthka, anebo země cache. Tak když už jsme si počistili to cache do češtiny a říkáme tomu cache těm schránkám, tak proč nevyužít toho doslovního překladu a nepoužít to země cache. Takže já v tomhletom videu teďko budu používat to země cache, protože se mi to výborně hodí. Tak země cache jako taková je věda o naší zemi. A tady pozor, není to země s malým z, ale země s velkým z, to znamená naše planeta. Takže je to, jsou to keše, které se týkají naší planety. Měli by nám říct něco o naší planetě, měli by nás o ní něco naučit. Z toho automaticky plyne, že se ty keše týkají geologický nebo jiný zajímavosti spojený s naší planetou. Ty keše se označují, když je to o naší planetě, touhle ikonou planety, která má takhle vykousnutý ten kousek a ukazuje ten průřez s tou planetou, samozřejmě hodně zjednodušeně, od nějaký povrchové vrstvy té planety až k tomu jádru, je to hodně zjednodušená ikona, ale je to konec konců jenom ikona, není to nějaký vědecký obrázek, takže tahle ta ikona planety naší je k země keším, takhle ji rozeznáte na mapě. To, co jsem říkal, je to, že musí je to obsahovat informace o naší planetě, ať už geologický nebo nějakou jinou zajímavost. Ta cache, jakákoliv země cache, by měla vzdělávat, respektive musí vzdělávat, ale přátelsky přijatelskou formou pro nás lajky. Předpokládá se, že nejsme docenti, kteří studují geologii někde na vysoké škole, ale jsme všichni lajci, takže tak by ta cache měla být pojatá. Musí jednoduchou formou, řekněme pro středoškoláka, pochopitelnou formou vysvětlovat nějaký třeba geologický úkaz. Musí upozorňovat na jedinečný úkaz, to je důležitý, protože pokud byste třeba tu cache zakládali, tak by to mělo být jedinečný. Ještě k tomu se váže to, že ne každý revírník schvaluje země cache. V České republice je to jeden konkrétní revírník, který se tím zaobírá, má přehled o téhletý vědě a ten bude dohlížet na to, jestli tu země cache máte správně udělanou. Takže nebude to nějaký váš lokální revírník, ale bude to jeden konkrétní revírník. V tuhle chvíli 2020 mám pocit, že je to RICO, nebo mi možná někdo vyvede z omylu, že už to dělá někdo jiný, ale to není tak důležitý, podstatný je, že to dělá jeden revírník, nedělají to vaši lokální revírníci. Tak, ta cache je vždycky virtuální, to znamená, nemá fyzickou schránku. Takže vy byste na tom místě, kde byste se na ní vydali a hledali fyzickou schránku, nic nenajdete. Ta fyzická schránka jako taková je ta naše planeta, je ten úkaz, na který se tam můžete jít podívat. Typicky bývají třeba v lomech nebo korytařek a podobné jiné věci, takže fyzickou schránkou je tam ta naše planeta. Neplatí u nich pravidlo 161 metrů, takže jelikož nemají samozřejmě fyzickou schránku, takže i v místě, kde je množství ostatních jiných keší, může být tahle země keši umístěna. Platí pravidlo, že musí být vždycky v místním jazyce a ten musí být na prvním místě. Takže vy samozřejmě můžete svůj země cache udělat u nás i v angličtině, ale ta angličtina musí být až na druhém místě. Stejně tak, kdybyste udělali cache v Německu tak musí, a chtěli udělat v němčině a v češtině, tak na prvním místě musí být němčina a čeština až jako druhá. Je to z toho důvodu samozřejmě asi pochopitelných, aby ty lokální kačeři to prostě měli na prvním místě a měli to je pro ně jakoby jednodušší.
Tak, přemýšlím, co jsem ještě zapomněl. Tím, že ta Artcache, ta Zeměcache nemá tu fyzickou schránku, tak je samozřejmě relativně jednoduchý založit. To znamená, vy můžete klidně založit Zeměcache v Japonsku a nebudete s ním mít žádnou, téměř žádnou údržbu, že jo? Protože nepotřebujete jako jít udržovat nějaký kanion nebo nějakou skálu nebo něco takového. Takže je to jako fajn cache na to, že si ji můžete založit i mimo naši republiku a budete ji tam mít a je to možná zajímavost pro vás. Jenom si dejte pozor na to, samozřejmě ten schvalovací proces bude probíhat s tím revírníkem na tom daném místě, to znamená v tom daném státě, takže to není úplně tak jednoduchý, budete určitě muset prokázat, že to, co tam zakládáte, je opodstatněn a on bude chtít všechno vysvětlit. Takže není to zase až tak jednoduchý, nicméně je tohleto fine cache, která je v podstatě bezúdržbová. A ještě co se týče logování, takže samozřejmě tu Zeměcache, jak je jednoduchý, v uvozovkách jednoduchý založit od stolu, tak je jednoduchý i zalogovat od stolu, což je samozřejmě jako podvod. A proto po vás může i owner té cache chtít fotku z konkrétního místa, kde je ta Zeměcache založená. V určitou chvíli ty fotky byly zakázané, nicméně teď je už po vás ten owner může vyžadovat, nicméně protože máme GDPR a ochranu osobních údajů, tak po vás může chtít vaší fotku na tom daném místě, ale zároveň vám musí dát alternativu, pokud byste s tím nesouhlasili, že se vyfotíte a pošlete to. Takže alternativou se třeba rozumí vaše GPSka, na který budou ty GPS souřadnice, vedle toho váš papírek s vaším nickem a to celý vyfocen na místě, kterého se to týká, to znamená toho daného místa, kde je ta Zeměcache. Tak to je asi všechno. Většinou teda na konci té Zeměcache jsou otázky, na které musíte odpovědět. Většinou tam bývá i nějaký v úvozovkách fyzický úkol, který musíte udělat. Změřit třeba pH půdy, určit třeba azimut. Nenapadá mi momentálně nic jiného. Určitě, když potom si jich pár otevřete, tak zjistíte, že ta varianta úkolů je docela zajímavá a revírníci dbají i na to, aby se ty úkoly neopakovaly, aby to bylo pro ty návštěvníky něčím zajímavý. Ještě co jsem chtěl říct, že když si řeknete, že budete chtít udělat nějakou Zeměcache k nějakému třeba kamenolomu a už tam nějaká Zeměcache k tomu kamenolomu bude, tak revírník vám ji tam nedovolí udělat, protože je samozřejmě zbytečné, aby dvě cache říkali o tom samém místě. Dvě Zeměcache, jo, samozřejmě, když to bude jiný typ cache, proč ne, ale pokud už tam Zeměcache k tomuhle tomu konkrétnímu jakoby stavu přírody, k tomu geologickému složení té planety, půdy a podobně, když už tam nějaká taková cache bude, tak ten revírník vám ji prostě tam nedovolí udělat ještě jednu. Bylo by to zbytečné samozřejmě z logiky věci. Tak to je asi tak všechno, co mě momentálně napadá k těm Zeměcachím. Můžeme se o tom pobavit ještě nějakým způsobem třeba pod tím videem a teď si ukážeme nějaký 2-3 příklady a možná zjistíte, že je to zajímavý i pro vás, abyste si ji založili, že máte někde u domu nějaký zajímavý místo, který na té mapě ještě není a že třeba si ji založíte, proč ne, jsou to hezký cache, obohat se o ten geocaching a hlavně nás učí něčemu novému, a což je prostě fajn. Tak jo, pojďme na ty příklady. Já mezi tím, co jsem měl chviličku, tak jsem se ještě rýpal v tom, kdo teda u nás schvaluje ty Zeměcache. Tak pokud jsem to nalazil správně, tak je to momentálně geoavar.cz. To jméno vám hodím sem dolů. A ještě důležitá věc, veškerý důležitý informace, který by vás mohli zajímat, najdete teď tady vlevo, takhle dole. Já tam dám to, jak se dostanete na informace na YouTube pod videem, takže všechno, o čem se teď bavíme, včetně i wiki českých revírníků, na kterou jsem se díval, kdo momentálně schvaluje Zeměcache, tak všechno tam po rozkliknutí najdete. A teď už se pojďme podívat na ty jednotlivý konkrétní příklady,
na který si ukážeme, jak ty země keše můžou vypadat. Tak pojďme na to. Tak, já jsem si tady vybral jednu, vidíte, že když to takhle vezmu jako globálně, tak těch země keší moc není. Vidíte, že jsou hodně jako sporadicky roztroušen, kromě Prahy, kde jich je teda víc, a jinak jich moc není, takže možná najdete nějaký místo i pro vás. Já jsem si tady našel jednu konkrétní cache. Ne, to není ona. Tady, svět v podzemí. Na tý si ukážeme, jak může vypadat cache. Tahle konkrétní cache je v plzeňský zoo. Týká se takový podzemní expozice. Otevřu si tu stránku s tou cache. Tak, svět v podzemí. Vidíte tu nějaký popis cache. Vidíte, že otázky jsou tady i v němčině a v angličtině. Najdete je zase na konci listingu. První je čeština, protože je to u nás, tak je to první v češtině. Vidíte tady, jak vypadá to podzemí, kterého se to týká. Je tu hezky popsáno všechno o tom podzemí. A někde ke konci by měly být otázky. Tak, tady dokonce o plzeňském kraji, vlastně složení hornin. A kdy vznikaly třetí hory, prvohory. Úžasný, pěkně udělaný. A tady máme otázky. A zároveň tady i trošku nápověda, kde je v té expozici najdete. Tak, abyste nemuseli moc tápat. To je fajn. A tady to, co jsme si říkali, nepovinné, ale potěší. Přiložte vaše foto kdekoliv uvnitř podzemní expozice. Jo, hezky zpracovaná appka, zeměkeš, která určitě stojí za navštívení. Mimo to se podíváte do celý zoo, protože tahle ta expozice je někde uprostřed. Tak, to byl jeden příklad, já se vrátím zpátky na mapu a teď si ukážeme jeden česko-zahraniční příklad a podíváme se díky tomu do Vatikánu. Já si tady zadám Vatikán, dám vyhledat, a tak to jo, to mám hodně, tak tady máme Vatikán, tak a tady jsme přímo na náměstí svatého Petra, Vatikán obelisk, rozklikneme a tu cache vytvořil Alke, což je Čech, v roce 2013, podíváme se na tu cache. Hned na začátku té cache je ocenění, který získala, klobouk dolů, a má dokonce 827 srdíček a samozřejmě nebude v češtině, když je ve Vatikánu, je v angličtině, tak aby si ji mohli dobře přečíst všichni, kteří ji navštívějí, a týká se toho obelisku na náměstí. Tady nějaký konkrétní složení. Způsob, jakým tam ten obelisk byl dopraven. A potom nějaký otázky v angličtině samozřejmě, jak jsem to projížděl, není to nic složitýho. A hned tady máme tu variantu s těma fotkama, přiložte foto sebe samého anebo GPSky s obeliskem a se souřadnicema této země keše. Jo, takže to je varianta země keše vytvořená Čechem v zahraničí a zároveň tady jsou nějaký odkud čerpal autor a zároveň tady taková větička moje pevné nervy při schvalování s revírníkem. Musel to samozřejmě to schvalovací proces musel projít s tím konkrétním revírníkem v té dané zemi, který se těma země kešema zabývá. Říkám, určitě to není snadný. Není to snadný ani v České republice, ve vašem rodném jazyce, tož cizím jazyce se zahraničním revírníkem. Takže to je takový jako jediný snad úskalý zakládání země keší. V každý té zemi bude kladený důraz na to, abyste to měli všechno správně, aby to nemátlo ty návštěvníky, když už to nemá tu fyzickou schránku. Jsou na to anglické pravidla, který ten revírník musí splnit, aby mohl vůbec takovou cache schvalovat. Já vám to
taky hodím dolů do odkazů pod to video, abyste si ty pravidla mohli přečíst. Nicméně jsou zase v angličtině jenom, takže nevím, jako o český verzi. Takže hodím vám tam odkaz, uvidíte, třeba vás to zaujme a nějakou takovou cache si uděláte. Tohle myslím jako krásný příklad mohlo stačit. Projděte si nějaký ty země cache sami na té mapě, vyfiltrujte si je, podívejte se na ně. Možná to pro vás najednou zjistíte, že máte v okolí nějaký zajímavý místo, na kterým jste nebyli. Určitě to stojí za to. Tak, já moc díky za sledování, přeju lovu zdar, uvidíme se u nějakého dalšího videa a budu se na vás moc těšit. Ahoj, Tomíček z blogu www.zašipku.xyz. Ahoj, mějte se hezky.